Ahoj, já se jmenuji Petr Zacharov a jsem z Ústavu fyziky atmosféry Akademie věd České republiky. Jsem meteorolog, to znamená, že se věnuju počasí a dneska si budeme povídat o tom, jak a proč to počasí měříme. Počasí měříme ze dvou zásadních důvodů. Potřebujeme vidět, jaké je počasí okolo nás v Čechách nebo třeba i ve střední Evropě ideálně, protože když budeme vidět, že vítr fouká například ze západu, tak počasí na západ od nás, třeba v Německu, nás časem bude ovlivňovat. Pokud bude pršet v Krušných horách, bude foukat západní vítr, ale v Praze zatím bude svítit sluníčko, tak můžeme usuzovat na to, že časem ten déšť přijde i do Prahy a bude pršet i v Praze. Zároveň tyhle informace o aktuálně změřeném počasí vstupují jako počáteční podmínka do numerických modelů předpovědi počasí, které nám spočítají, jaké bude počasí za 1, 2, 3 dny, které se pak dozvíme v televizi, v internetu a nebo případně v mobilu. Zároveň, když na té stanici budeme měřit hodně dlouho, třeba mnoho a mnoho let, tak se můžeme dozvědět, jak se měnilo podnebí nebo klima na té stanici. Třeba v Praze Klementýnu už měříme 250 let, na Milešovce 115 let a tak dále. Na všech stanicích se měří třeba teplota vzduchu ve stupních Celsia, aby jsme věděli, jestli mrzne nebo jestli je teplo. Dále měříme tlak vzduchu, který nám může říct něco o tom, že když je vysoký tlak vzduchu, tak máme slunečné počasí, málo oblačnosti, když budeme mít nízký tlak, tak je většinou hodně oblačnosti, která přináší nějaké srážky, déšť nebo sněžení. Pak měříme vlhkost vzduchu, to znamená, aby jsme viděli, kolik vodní páry je v tom vzduchu obsaženo a jestli ten vzduch je tedy suchý nebo vlhký. Tady jsme změřili 25 stupňů Celsia, to znamená, je poměrně teplo. Máme tlak 1013,25 hektopaskalů a vlhkost vzduchu 68%. Potom měříme rychlost a směr větru. Vítr, rychlost větru měříme miskovým anemometrem, což jsou tři takové mističky. Čím rychleji ten vítr fouká, tím rychleji se ty mističky točí a zaznamenáváme tedy rychlost větru. A tady ta směrovka se natáčí podle směru větru a určuje nám tedy, odkud ten vítr fouká. Tady jsme změřili 10 metrů za sekundu, to je docela čerstvý vítr. Vy možná znáte víc kilometry za hodinu, třeba z auta, ale je mezi tím jednoduchý přepočet. Když metry za sekundu vynásobím 3,6, dostanu 36 km za hodinu. Potom měříme srážky, to znamená, zajímá nás, kolik deště spadlo za hodinu, případně za celý den. Nejčastěji ty srážky určujeme v milimetrech, to znamená, měřili jsme 15 mm srážek, takže si představíme 1,5 cm tlustou vrstvičku vody, která na zem spadla. Občas v televizi se uvádí, kolik spadlo litrů na metr čtvereční, ale já si tedy nedokážu úplně přesně představit, co to znamená 15 litrů na metr čtvereční, kolik je to vody, ale ta vrstvička 1,5 cm tlustá je docela představitelná. Na všech stanicích se měří teda tyhle ty základní údaje a pokud je přítomen pozorovatel, tak zaznamenává ještě třeba stav počasí, to znamená, jestli byl nějaký silný vítr, jestli ten pozorovatel viděl na stanici nebo v okolí stanice nějaký déšť, bouřku a podobné jevy. Dále určuje dohlednost, to znamená, jak daleko z té stanice vidí. A pak také určuje množství a druh oblačnosti, to znamená, jakou oblačnost vidí, kolik té oblačnosti je. To je věc, kterou nám žádný přístroj nedokáže změřit. Ani družice nedokáží z vesmíru tak přesně změřit oblačnost, jako to udělá pozorovatel na té stanici. Takhle vypadá taková infantilní meteorologická zahrádka, meteorologická budka z Lega, který jsem sebral dětem, protože jsme tady na chalupě i s dětma. Tohle je bílá, takzvaně žaluziová meteorologická budka. Žaluziová je proto, aby těmi boky mohl proudit vítr. Ale zároveň tam nesmějí být velký díry, aby sluníčko nesvítilo přímo na ty přístroje. Ta budka je bílá, aby se nezahřívala od slunečního záření. A uvnitř jsou umístěny čidla na měření teploty a té vlhkosti vzduchu. Tady máme 10-metrový stožár na měření směru a rychlosti větru tou směrovkou a tím miskovým anemometrem. Pak tady máme takový hrnec od panenek, kterým se měří množství srážek, to znamená, kolik spadne srážek do toho hrnce a pod tím hrncem je zařízení, který měří množství těch dopadlých srážek. No a občas na té stanici máme taky
meteorologa, který tedy měří ty další prvky, dohlednost, oblačnost a tak dál, a stará se o tu stanici. Vidíte, že ta stanice je na zelené ploše. To je z toho důvodu, že ta stanice, ta budka se buduje na travnaté ploše a měříme tu teplotu ve 2 metrech nad travnatou plochou na všech stanicích v České republice, dokonce i na světě, aby ty měření byly srovnatelné mezi sebou. To znamená, neměříme někde nad asfaltem, ale měříme vždycky teplotu ve 2 metrech nad trávníkem. Už jsem říkal, že většina stanic patří Českému hydrometeorologickému ústavu. 2 stanice meteorologické patří našemu ústavu fyziky atmosféry Akademie věd. Ta první je v Kopistech u mostu, to je taková průmyslová zóna, kde se dřív měřilo hlavně znečištění. V současné době tam máme 80-metrový stožár, na které měříme změny rychlosti větru s výškou. A druhá stanice je na Milešovce. Milešovka je nejvyšším vrcholem Českého středohoří. České středohoří leží na severu Čech, přibližně mezi Ústím nad Labem, Litoměřicemi a Teplicemi, kousek od dálnice D5 z Prahy do Ústí nad Labem. Naše observatoř na Milešovce má několik rekordů, několik takových nej, o kterých se dozvíte něco v následujícím videu, které jsme natočili v době, kdy jsme ještě nemuseli sedět v obývácích, ale mohli jsme chodit do práce. Takže se podívejte na video a pak se zase uvidíme. Milešovka. Nejvyšší vrchol Českého středohoří. Se svou výškou 837 metrů nad mořem převyšuje okolní krajinu o 300 až 400 metrů. Díky tomu je dominantou širokého okolí. Říká se o ní, že je to královna Českého středohoří. Hora z dálky připomíná sopku. Sopkou ale Milešovka nikdy nebyla. Jedná se o jakýsi přívodní kanál dávno zmizelé sopky z Třetihor, která se tyčila vysoko nad současnou horou. Jedinečnost okolní krajiny vedla k vyhlášení chráněné krajinné oblasti České středohoří. Národní přírodní rezervace Milešovka je zároveň jako evropsky významná lokalita začleněna do soustavy Natura 2000. Turistickým lákadlem byl vrchol hory už na počátku 19. století. V roce 1820 vybudoval Anton Weber z Velemína na vrcholu hory malou hospůdku, kterou postupně rozšířil i o 4 metry vysokou rozhlednu, prostranství pro tanec, několik chatek a malý obchod. Známý přírodovědec a cestovatel Alexander von Humboldt označil výhled z Milešovky jako třetí nejkrásnější, který kdy ve světě viděl. O výstavbu observatoře se zasloužil horský spolek v Teplicích. 1. ledna 1905 začala pravidelná meteorologická měření. Pozorovatel tehdy na stanici bydlel a zaznamenával počasí 3x denně. V celé řadě pozorování došlo pouze ke 2 větším výpadkům. Neměřilo se v lednu 1917, kdy se na stanici nepodařilo dopravit dostatečné množství uhlí a pozorovatel utekl před zimou. A v říjnu 1938 po mobilizaci, než stanici obsadila německá armáda. V roce 2015 oslavila observatoř 110 let meteorologických měření a pozorování a řadí se tak mezi nejstarší horské meteorologické stanice na světě. Nepřetržitý 24-hodinový provoz zajišťují na observatoři vždy 2 pozorovatelé, kteří se v průběhu jednoho týdne střídají po 12 hodinách a následný týden jsou vystřídáni další dvojicí. Každou celou hodinu sestaví pozorovatel zprávu o stavu aktuálního počasí a průběhu počasí v minulé hodině. Zpráva pak putuje přes Český hydrometeorologický ústav do celosvětové výměnné sítě meteorologických měření a pozorování.
Stanice má díky své poloze několik českých unikátů. Je to největrnější česká stanice. Pozorujeme zde nejvyšší počet bouřek i výskytů mlhy v České republice. A možná celoevropský unikát je to, že se na stanici s profesionální obsluhou nedostanete jinak než pěšky. Hory a observatoř. Observatoř a hora. Milešovka představuje synonymum pro spojení vzácné přírody, fyziky, krásných výhledů a turistiky. Co si přát víc? Takže jste viděli, že Milešovka je fakt krásný kopec. Z Milešovky vidíme spoustu dalších krásných kopců a kopečků v Českém středohoří. Při dobré dohlednosti vidíme i dál směrem na Lužické hory, případně na Ještěd, někdy dokonce i na Krkonoše. Na Krušné hory vidíme poměrně často, ty jsou blízko. Taková milešovská legenda se uvádí, že při extrémně dobré dohlednosti a s výborným dalekohledem jsou výjimečně vidět i Alpy, ale nemůžu to potvrdit, je to spíš taková legenda. Pamatujete si, jak dlouho se na Milešovce měří počasí? Už to dneska zaznělo, tak jenom pro zopakování, jestli to bylo 80 let, 115 let, anebo 250 let. Tak dotvrdil, že 115 let, protože měříme od roku 1905, tak ten má pravdu. Letos na podzim jsme chtěli oslavit tohle výročí takovým dnem otevřených dveří pro veřejnost nahoře na kopci na observatoři, ale uvidíme, jestli se nám to povede. Pokud ano, tak jste samozřejmě zváni, abyste se na nás přišli podívat a na vlastní oči jste viděli všechno, o čem jsme si tady buď povídali, anebo co zaznělo v tom videu. Nemusíte se bát nějakého hrozného výstupu, pod kopcem je parkoviště, výstup trvá maximálně hodinu a nahoře nejenže je krásný výhled, krásná observatoř, ale i docela dobrá restaurace, kde si můžete odpočinout. Už jste slyšeli, že Milešovka je největrnější meteorologickou observatoří v České republice. Někdy se bohužel špatně říká, že je největrnějším kopcem. To není pravda. Největrnějším kopcem by byla nejspíš Sněžka. Nicméně na Sněžce nejsou tak dlouhá a pravidelná systematická měření jako na Milešovce. Proto se Milešovka uvádí jako největrnější observatoř v Čechách. Milešovka je taky často zahalená do oblačnosti. Případně pozorujeme v létě velké množství bouřek, ať už na stanici nebo v blízkosti, protože jak Středohoří, tak Krušné hory dokáží ty bouřky spouštět, tam ty bouřky často vznikají. No a právě z důvodu té časté oblačnosti a těch bouřek se na Milešovce vždycky ta oblačnost studovala a v současné době se dále studuje oblačnost a dokonce i bouřky. Milešovka je zapojená do mezinárodních projektů, které právě zkoumají vznik bouřek a složení těch bouřkových oblaků. Máme na Milešovce řadu nových a unikátních přístrojů, jako je třeba vertikální radar, který nám proměřuje složení oblačnosti, to znamená, jak jsou veliké kapičky v oblačnosti. Další zařízení detekuje elektrické a magnetické pole v té bouřce a máme tam dokonce i přístroj, který detekuje kosmické záření, protože je taková hypotéza, že záření, které přilétá z kosmu a bombarduje naší Zemi, tak může pomáhat při vzniku blesku. To je z Milešovky asi všechno, tak vám děkuju za pozornost, že jste to se mnou vydrželi. Pamatujte si, že se počasí měří, abychom věděli, jaké počasí je kolem nás a jaké můžeme v nejbližší době očekávat. A taky měříme proto, aby jsme viděli, jak se mění to klima okolo nás. No a jedna zajímavá stanice je na Milešovce. My vás tam rádi někdy uvidíme. A teď se můžete kouknout, jaký počasí můžeme na Milešovce vidět v průběhu celého roku. Mějte se hezky a zdraví.